Firma Stolařství Pavel Kozubík vyrábí atypický nábytek s použitím všech materiálů a různými technologiemi. Tíží nás velký podíl elektrické a tepelné energie ve výrobě. Jako stolárna musíme řešit i problematiku velkého objemu dřevního odpadu. Proto jsme zavedli systém zpracování větších odřezů drcením, bezobslužné skladování dřevní třísky, skladování odpadu pro letní měsíce a jejich plně certifikované tepelné zpracování v kotli o výkonu 300 kW. Samotná fotovoltaická elektrárna je předimenzovaná na více než dvojnásobek a díky tomu ekonomicky funguje i za horších slunečních podmínek. Celý systém doplňuje bateriové úložiště pro spotřebu před a po setmění. Nadbytečnou energii prodáváme do sítě a také ji využíváme v elektromobilitě. Do budoucna plánujeme další modernizace, robotizaci a zavedení mechanismů úspor, jako jsou kompletní LED osvětlení, digitální řízení, elektrické manipulátory a další. My pracujeme v oboru shopfitting, vyrábíme vybavení prodejen. Chceme však tento obor dělat co nejvíce ekologicky a tím podpořit jeho udržitelnost v co největším společenském rozsahu. Tímto nevytváříme nic jiného než budoucnost pro naše děti, pro další generace.